Ahoj všichni a vítejte u dnešního videa a dnešní video bude s Adamem. Vítejte opět u nového dílu toho, jak Adam neumí otáčet krytku. Adam, já už jsem se sedla. A já dělám jako co právě. Takže si to udělej taky tak. Ty je celkem vysoko, co? Malinko. Ahoj, já jsem tady. Mám ti ho něčím navazat? Jo. Tak si ho navaž. A teď malá pauza. Proč mi bereš nůž? Myslíš náš nůž? Jakože naší rodiny? Ten, kde vzal ten nůž? Já jsem si s ním předtím dávala med. Fuj. Fuj, a zakousne se. To by myslela Aniška vzít tu. Tu. Ona vzala rodinku. Anička, to je klasika. Já jsem si to udělala hezky a dala jsem si to tady. A proč to nefixem? A proč je Adam debelní, taky nevím. Koupím novej. No taku. Fuck. Ne. Ahoj všichni a vítejte u mého dalšího videa a dneska jsem tu s Adamem. Čau. Wow. Ještě myslím, že Adam si zaslouží odplatu, takže uvidíme někdy. Ne, nezasloužím. Vzhledem k tomu, že dneska je to přesně den, co se známe s Aničkou. Den, jo. Známe se den. Vzhledem k tomu, že je to dneska přesně rok, 16. ledna je dneska, loni jsme se poznali 16. ledna 2016 a je to rok teda, co se známe, potkali jsme se poprvé na 4Fans, na kterým mimochodem budeme zase letos, bude to 25.2., takže se na vás moc těšíme a pro nás to bude hlavně super, protože to bude taková jako výročí to bude, že to prostě wow, rok. Wow, seče výročí. Tak vzhledem tady k tomu všemu jsme se rozhodli, že natočíme teda společný video a to, jak moc dobře se známe. Jdeme na to! Tak je teda první věc, která je nejoblíbenější destinace toho druhého v létě. Jakože tvojí mám nejoblíbenější psát? Jo, a já píšu tvojí. V létě a není to jedno? Ne, pak dáme ještě v zimě. Teplá destinace. Teplá destinace, kde není zima. Aha. No a teď teda každý jsme si napsali o tom druhém a teď já budu hádat, co o mě napsala Anička, myslím si, že to je LA, protože to spoupně všude, máš to tam? Ano, mám. A je to dobře? Jo. Fakt? Jo. Já si myslím, že ty jsi napsal u mě, Itálie. Ne. Řecko. Jo. No, tak jo teda, a teď v zimní destinaci to dáme. Ježiš, to já ne. Jakože kde je zima, nebo kde jsi byl v zimě? No prostě kde se mi líbilo. Kde se mi líbilo v zimě. Klidně i středisko to teoreticky může být. Tak jo, já si myslím, že jsi napsala Špindl, protože jsem tam byl teď. Ups. Jo? Ne. No tak to není. To. No a pak jako jediný, co mám rád, tak je Monínec, kam jezdím jako furt. Já jsem to nepochopila. Co jsi tam napsala? Dubaj. Jo, takhle. No. Jako no já myslela, tam že tam jezdíš jako v zimě. Ale jako uznávám ti no, to. No dobrý. A ty jsi u mě napsal, takže jsi přemýšlel takhle debilně, tak jsi přemýšlel u mě debilně stejně. Je, takže Rakousko. Jo. No, takže tě znám. Další věc, co tu máme, je to, jak je ten druhej, jak se dokáže naštvat, jako jaká věc ho dokáže naštvat. Tak co myslíš? Já mám teda dvě věci. Tak povídej. Takže první, jo počkej, ne první ty, co si, co? Já jsem to tam zase ztratila. Řekni, co si myslíš, že já jsem k tobě napsal. Když na mě natočíš prank? Ne. Já napsal pomluvě. Já taky. Jakože u tebe. Je, počkej, ty jsi to měl. Aha, ne, já jsem, co? To nechám. A ještě jednu věc. No, tak to bude, když mě štveš. Ne. Když jdeš na nultou hodinu a ona ti odpadne. To se mi nikdy nestalo. Tak, nejoblíbenější film toho druhého. Jakože za poslední dobu? Jo. Tak podle mě jsi napsala u mě Arrival. Jo. Posílala jsem ti snapy o nedotknutelný, ale asi... Ne, no to jsem chtěl napsat, ale nevěděl jsem jako, že... Jak se to jmenuje? La La Land. Jo. Protože jsem na to byla včera, no, jinak bys to nevěděl. Nejoblíbenější youtubeři.
Jo. Tak kluk a holka. OK. Kde se s moc lidma nebavím. Takže ty, který jako vystojíš, nebo jo, který to ti nevadí. Mhm. Že rádi pokecáme. Jo. Mám to. Já ne. Yeah. Já jsem si vzpomněla totiž ještě, počkej. Z kluku a z holek. Z kluku Martin. Jo. A z holek Maki? Jo. Oh, yes! No počkej, to, ty bys se měla radovat, že to míš ne, já že jsi to napsal, protože to je jedno. Tak. Z holek, já mám u tebe tři. Tři holky? Jo. Falenga? Jo. Plně taky makina? Jo. A třetí holka? Dneska jsme se o ní bavili. Jo, Natela. Jo. A kluk? Tak... Kdo tam napsala, jako koho hustujem? Kovy. Jo. Králíku ne, teď tady nemůžeš, anebo můžeš být. Tak jo, teda teď teda poslední dvě otázky. A první je oblečení toho druhého, jakože nejpohodlnější. Jo, to vím. Mám to. Takže, já si myslím, že jsi napsal, jako nosím furt sukně, takže doufám, že jsi napsal sukně. Ne. Mhm, dobrý, tak jo. Teplák. No, no to je jedno, no tak podle mě, teda doufám, že jsi napsala župan. Ne. A já takhle jsem... vypadá roční přátelství s Anoušou. Že já jsem myslela, že jako... Ale kolik jsi vlastně za celý video jako uhodla věcí u mě? Rival. Jeden film z 10 otázek. Ne, ne, LA taky nebo něco. Jo, tak to dvě. Dobrý, už, já jsem napsala šedý svetr a šedá mikina. Protože to má, v létě jsi měl šedou mikinu. Jo, furt. Jo, to jsem jí nosil. A šedivej svetr si měl, máš teď furt. Jo, ok, dobře. Tak jo, teda další a poslední je nejoblíbenější písnička toho druhého. Ok. To vím hned. Teda... Nevím, jak se jmenuje. Takže nevíš. Dala na Snapchat, teď ať se to koupí na iTunes, ale já nevím, jak to jmenuje. Jo, ano, jo, to jsem dával. No, takže to je Move Your Body. Yes! Dobrý, mám to. Ok, jak jsi to napsala? Jo, dobrý. No, co si myslíš, že já jsem napsal? Closer? Že to nesnáší, že furt mi to omlá. Ne, je to druhý interpret, který ho nesnáším aktuálně. Ed. Shape of You, přitom je to nejlepší písnička. Napište mi do komentářů, pokud se vám taky tak strašně moc líbí jako mě, a jste úplně. A pokud jste líbí. Tým Adama. Ne, tým Anička. A podporujete to, že to je tak trochu kopie si. Tým Anička Ed, jo? Do komentářů. Tým Adam, si a forever na schle. I'm in love with the shape of you. Tak, tohle by bylo pro dnešní video všechno, známe se víc. Určitě líp a máme spolu hodně zážitku, ale už to ukončili, se na mě koukáš hrozně vražedně. Tak jo teda, tady to je z Aničky části všechno, pokračování je na mém kanále, takže se překlikněte, mějte se hezky a čau. Ahoj, máme vás rádi.